kolikátej, kolikátej, Luri by to věděl, kolikátej, asi tak 15. 17. sraz Brachiolomouc začíná. Hle vedle mě Staroušek, hned vedle něho Losos a další parta. Tam Dralvigeon zasekanej, ten tam dovezl bandu. Kde je babičku, kdo? Babička, a babička nám tam dala, vole. Babička nás úplně strašně vypičovala, že jsme banda zmrdů, teď to tady dělají strašně toxický. Sama byla toxická. Další návštěva, tam taky, hej, tam je někde, za těma mrakama. Tam je kuře, vole, přišel. Tam mám spolužáka ze základky, paráda, tam je Jenda, takže dneska musíme být na domínku hodní. Jinak to skončí jatkama, vole, Jenda nás tady prožene, rozseká to, rozkouše úplně na cůstě, hej, on až to video uvidí, tak mě zabije, vole. Ona ti dá dislike. Jestli ona mi dá, tak Jenda mě zabije úplně, vole. Hej, Jendo, kámo, mám tě moc rád, kámo. Fakt? Nevím. Jsi jednička. Kdyby jsi něco viděl, na YouTube se nedívej. OK? No a ještě přijedou. Tam je maturant. A tam je hasič. Je to rozekni. Prasomedvědí, prasopik, hasič, vole. Nebo prasopik. Jenom super seznam. Je takovou bychlý na jméno, vole, rozumíš, vole. Jak Daenerys, vole. A tam je... Radegast. Hej, on přišel s batohem, který je o půlku větší než on sám. Udečko, ten udečkový batoh, vej batoh. Ukaž to. Hej, kam. I am Vapor, jsem pára. Vapér. Vapor? Vapor. I am Vapor. Pičo, já jsem pára, vole. Zmyslím jako pára nad hrncem. Takže se rozjíždíme a uděláme tak nějak pár stopů. Dominika. Naše obsluha dneska. Pam. Já nemám co pít. Kecám, mám. Je to tady dobrý, je to super. Takže pokračujeme. Ukaž to. Vyber si. Kouří. Přítelčinýho dilda. Tome. Proč si nevzal přítelkyni? Protože jde zítra do práce a nechtělo se. Jo, kromě kodeláku. Kecáš. Nekecám, fakt se jí nechtělo. Je brouku. Ale prostě to je strašný obrmacek, tyjo. Od banánů. Takový banání vibrátor. Tak jo. To bylo dneska i po tom vejpíku vlastně. Tak jsem si s ním psal. Tak pojď! A takhle to vypadá, když jsi, vole, 30letý děcko, sorry, 30letý děcko. Vím, o čem mluvím. A dobrý, je tady docela dost lidí, jako. Luri, kámo! To je jenom první a jednou a to je ideální. V Brně toho bylo málo, takže Tomáš se rozhodl, že dneska bude buildovat super jednoduchý atomizér Farao od Geek Vapeu. Já mu tady postavím kameru natrvalo. Zdravo, Digi Flavoru. No je to Geek Vape, vole, takže co, jako kámo. A necháme to tady. Ruky máš dolů, máš to pokor.
nějaký streamem. Budeš na YouTube. Mě zase. Hej, prasomen, to jsi mi prasobil, ne? Ne, máš tam špinavou čočku. Hej, ale oni vypadají jako dobrý párek bukvic vedle sebe. Pojď na Francouzáka, neboj se. Dobrá, chuť, pánové. Tady se žere, dívej, ty vole. Hej, ale... Hej, Michale, hele, kuře se mu vyměnil Kodamu za... Říkal, no, že chce konečně pořádně... A ty chceš něco, co jako nesvítí, nebliká? Co? Ne, tak já to prodávám po půlci tři. Víš jak? Business. Dobrý business, dobrý trade. Za ještě živa. Hladový míra. Normálně. Kámo, to tomu nakládá. Luri papá tak kultivovaně a Mirek prostě žere. Kopsa. Zkoušeli jsme originál Heisenberg, teda pardon. Tady se tomu nedá dávat. Žádnej klon. A milionový prostě. Luri prostě koupil originál původního Heisenberga. Takovejhle. Žádná hajzlová kachnička, pecička. A taky 3 kila za aroma. Že jo? No, tak to vypadá ve světě vapingu. Klony taky, všude útočí. Klony útočí. Jseš vybitej. Nejsem, ty vole. Jseš vybitej. Tak jo. Uhneš klíči, uhneš klíči. Co, zbytek se razuju z poslední zbytky lidí tady. Jako přivolej, vale. Tak nám to pomalu končí, takže lidi, díky za koukání, mějte se, já zdravím, Starou zdraví, Dala Vigion zdraví, zbytek zdraví, čau, starec. A zase. A někdy zase příště někde jinde. Čau.